Ahoj, milé dámy, vítám vás u dalšího videa, kdy budeme dělat nějaké to vánoční zdobení, ukážeme si doplnění akrylových nechtíků. Pokud se vám bude moje video líbit, budu ráda za vaše odběry, za vaše lajky, za vaše komentáře, za vaše palečky nahoru. A pokud budete chtít moje videa odebírat, klikněte na zvoneček a přijde vám upozornění, že jsme natočili zase další video. Takže se pohodlně posaďte a jdeme na to. Tak a tady vidíte, jak si sundáváme vlastně starý gelak a starý materiál. A jak jsem říkala, tady ty nechtíky jsme dělali akrylovou metodou. Nechtíky byly odrostlé pět týdnů, takže vidíte, že opravdu po pěti týdnech už tam odrostl opravdu tak půl centimetra. Nechtíky drží celkem dobře, protože zrovna tady ta moje kamarádka vlastně dělá kadeřnici. Málo kdy používá rukavice, takže opravdu nechtíky vydržely i ty agresivní barvy, vydržely neustále máčení ve vodě, umývání vlasů. A pět týdnů je opravdu krásná doba, když se mi dělala gelové nechtíky nebo polygelové nechtíky, tak nedrželi. Neustále se nám stávalo, že třeba jeden nebo dva se úplně odloupli, že prostě tu zátěž nevydrželi, proto jsme se rozhodli pro akryl jako stavební materiál. Uh, I u toho uh, akrylu se prostě sem tam tvoří ten odchlip, ale myslím si, že uh, prostě pro člověka, který opravdu tímto způsobem namáhá nechty a neustále je máčí ve vodě a opravdu, když jste u kadeřnice a meje vám vlasy, tak zajíždí, masíruje i těma konečkama prstů, takže opravdu ty nechtíky dostávají zabrat. A pět týdnů vydrželi v celkem pěkném stavu a neustále omílané téma AliExpress, nekvalitní výrobky, dokonce mi psala paní, že její nechtařka ji doporučila, aby vyhodila všechny přípravky z AliExpressu, že je to všechno Čína a že by z toho mohla dostat plíseň. Prosím vás, ještě jsem se nesetkala s tím, že by nějaký přípravek obsahoval plíseň z AliExpressu vím, že to samozřejmě bylo myšleno jiným způsobem. Já dělám s věcma z AliExpressu dva roky, dokonce i tady ten akryl, který vidíte na těchto prstíkách, dělám s akrylem z AliExpressu. Já jsem se s plísní ještě nesetkala. Za celé ty dva roky, co ty nechty dělám, dělám s výrobkama z AliExpressu. A můžu říct, že jsem ještě žádné zákaznici plíseň na rukou neprovedla nebo nezapříčinila. A myslím si, že zrovna tady ty přípravky jsou stejně tak dobré, jak přípravky u nás. A drží úplně stejně. Pokud je někdo citlivější a má alergii, tak má alergii na složení těch přípravků, což se samozřejmě může projevit i z přípravků, které se prodávají v České republice a jsou běžně prodejné v různých nechtových e-shopech. Pokud je někdo citlivější, alergická reakce se projeví z jakéhokoliv materiálu, který obsahuje tady ty alergenní složky. Pokud je někdo citlivější, doporučuji objednávat kosmetiku pro. Pro alergiky, která neobsahuje tady ty dráždivé složky. Takže můžu doporučit za mě paní Evu Plachou z BioNiles. Dokonce i ENI už teďka vydává řadu hypoalergenních přípravků, ať už se to týká gelů, ať už se to týká gel laků a tak dále, nebo Ruskona. Ti mají taky hypoalergenní. Najdete spoustu stránek tady s těmi produkty. Alergie e, není příčina toho, že jste si něco objednali z Aliexpressu, prosím vás. Nejsem lékař, e, jsem lajk like a protože tady s těma přípravkama dělám už dva roky a mám spoustu kamarádek, které ke mně chodí, chodí ke mně opravdu dlouho. E, některé i celou tu dobu vlastně, co to dělám a zatím jsem se nesetkala s tím, že by prostě měli problém tady s těma věcma samozřejmě, co se týká plísní, tak to si myslím, že to prostě se může přihodit. je to blbý, že to tak řeknu, ale může, může se to přihodit i nechtařce prostě v profi salonu, protože plíseň je věc špatné hygieny anebo špatné modeláže. Když vám někdo tu modeláž udělá špatně a vám se utvoří odchlipy, a dostane se vám tam voda nebo nějaké prostě přípravky, začne tam bujit vlastní život, uh, jo, kde se vám dostanou mikroorganismy, bakterie a tím se tam tvoří ta plíseň, protože je to pod tím materiálem udušené a může tam řádit vlastně cokoliv. Takže myslím si, že to není přípravkama, ale je to prostě hygienou a modeláží. Uh, takže teď se dostaneme k samotné modeláži. Já mám likvid z Nani Niles, Koupila jsem si likvid, který vlastně pomalu, pomalu schne na vzduchu. Jelikož se v té modeláži stále zdokonaluju, tak jsem si likvid namíchala s likvidem z Aliexpressu, který zase naopak schne rychleji. Takže jsem si udělala vlastně takový střed. Kdy to neschne ani rychle, ani pomalu. Uh, naučila jsem se s tím skvěle pracovat, protože vlastně to schne podle mých představ. Ani rychle, ani pomalu. Já mám čas si vlastně uh, nanést ten akryl tam, kam potřebuji, rozetřít si ho a pak ho nechávám volně zaschnout. Samozřejmě se snažím nedávat materiál těsně ke kůžičce, aby mi nezatekl. Jsem na to velmi opatrná, neustále kolem té kůžičky otírám, aby mi to nezateklo, pak se to velmi špatně piluje. Super je tady ta freska karbidová, kterou jsem si objednala taky na AliExpressu která má velmi tenký hrot, velmi tenkou špičku, kterou se vlastně dostanu do těch těsných míst u té kůžičky. Vidíte, že krásně bere ten materiál, ten akryl, je velmi ostrá a jsem s ní strašně spokojená. Odkazy na všechny výrobky vám nechám pod videem. Takže si zbrousím takovéto, protože pořád ještě s tím akrylem nejsem až tak jakoby, dokonala, ale všechny vlastně nechtařky, které pracují s akrylem, jsem viděla, že hodně pilují. A protože ten akryl opravdu nanáším tak, aby mi nikde nechyběl, abych nemusela potom znovu doplňovat. A takže si fréskou udělám takovou, takový ten hrubý náčrt toho tvaru, jaký bych chtěla, a potom pilníčkem vlastně doladím dohladím ten tvar, dohladím takové ty tahytou bruskou, protože ta bruska je opravdu velmi ostrá. Na zbrušování materiálu si pouštím fresku na plný výkon. Fresku mám na 35 tisíc otáček. Pokud dělám kůžičku kolem nechtu, tak si slumuju fresku na minimum, abych nepoškodila právě tu kůžičku. Ono na tu kůžičku nepotřebujete mít tak vysoké otáčky, ale opravdu pracovat velmi jemně, abyste nepoškodili kůži a nehet. Takže pilničkem si zapiluju ten vlastní tvár, pilničky používám taky z AliExpressu, pilničky tam výjdou kolem sedmi korun. Teď jsem se dívala na pilničky v jiných e-shopech, kdy se cena vyšplhá až na 40 korun za jeden pilník. Což si myslím, že uh, holky, které si dělají nechty doma, asi nechc nechcou vyhazovat uh, tisíce za, za prostě tady ty věci, které Opravdu dlouho nevydrží, takže zrovna ty pilničky si myslím, že jsou věc, která opravdu moc dlouho nevydrží. A tady už se dostáváme k lakování, takže po opracování toho materiálu si důkladně opráším, omiju si ruce dezinfekcí a začínám lakovat nebo lakovat gelákem. Gelaky používám od firmy Venalisa, jsem s nimi hodně spokojená, jsou kvalitní, jsou středně husté, nezatékají, dobře se s nimi pracuje, jsou krásně lesklé a takové ty tmavší odstiny mají velmi dobrou krivost. Takže opravdu tady vlastně zrovna ta červená barva, je to odstín Sexy Red, tak tu jsme dávali jenom v, jednom, v jedné vrstvě, protože opravdu velmi krásně kryjí a není potřeba dávat ty vrstvy dvě. Vidíte, že detailerem se snažím dostat co nejblíž ke kůžičce, aby jsme opravdu ty nechtíky krásně celé zabalili celý ten stavební materiál do toho gelu. Potvrdilo se mi i to, že vlastně, když ten nechtík krásně celý zabalíte do toho gelu, tak se vám o to míň tvoří odchlípy, protože ten gel vlastně obalí ještě celkovou tu modeláž. Důležité je zabalit volný okraj nechtu, což uh, myslíme zrovna ty konečky, uh, aby se vám právě nezačal odlupovat ten lák a netvořili se vám odchlípy a nezačalo se to odlupovat vlastně od vlastního nechtu. Já lakuju takovým způsobem, že lakuju jenom tam, kde se mi si jistá a zbytek vlastně dolakovávám tady těmi detailery a tenkými štětci. Mám tak jistotu, že vlastně nemám špinavé okolí toho nechtu, tudíž kůžičku, nemusím tolik omývat. Někdy ty tmavé odstíny těch gel laků se rozmáznou po té kůži a nechají vám tu kůži zabarvenou, tak aby jsme se tady tomu vyhnuli. Tak používám tady ten detailer a snažím se si ty nechtíky pěkně celé obtáhnout, aby vypadaly opravdu hezky a byly celé pěkně zabalené. Samozřejmě si s tím srovnám případnou nerovnost v tom materiálu, kdyby mi to někde náhodou tvořilo nějaké mapky, protože ten kdo lakuje, tak víte, že že někdy se to nepodaří, rozetřít ten gel lak a, tak krásně rovnoměrně. A, o to víc jsem pečlivá, když dávám jenom jednu vrstvu, tak a, bych právě chtěla, aby ty nechtíky vypadaly hezky. A tady už si děláme mm, vlastně takový ten design toho proužkování, kdy budeme střídat bílou a červenou barvu a vytvoříme takový mm, vlastně ornament lízátka, neboli jak můj malý synek říká lalipop, je to takové vánoční zdobení, je jednoduché. Já jsem zvolila vlastně tady tu variantu, kdy si napřed udělám červené proužky, vytvrdím a mezi ty červené proužky dávám bílé. Samozřejmě, těch variant je spousta, můžete to také udělat takovým způsobem, že si nalakujete celý červený prst a bílým, ať už gelakem nebo gelem, vytvoříte ty proužky bílé. A nebo naopak, samozřejmě může být prst bílý a můžete si ty proužky dělat červené. Samozřejmě každý a, to dělá podle sebe. Já jsem chtěla vyzkoušet tuhle variantu, protože jsem měla strach, že když ten nechtík udělám třeba celý červený a budu dělat ty bílé čárky, že to třeba nedopadne tak dobře, protože mám trošku problémy s rukama zdravotní, tak jsem volila raději tuhle variantu, než, než aby to bylo tak hrozně viditelně, hrbaté, kdybych měla na ten nehet něco malovat gelem. A samozřejmě ty proužky nejsou stejnoměrné, jak říkám, trošku ty problémy s rukama mám. A nicméně jsem jenom člověk, nejsem stroj a pokud bych chtěla proužky stejnoměrné, asi bych si mohla nalepit nějaké šablonky, nebo bych si mohla nalepit tenké proužky, abych měla ty, ty pruhy stejné, ale nechtěla jsem to. Chtěla jsem prostě si to namalovat, protože... Každý ten nahed je potom originál a vůbec mi nevadí, že že ty proužky nejsou úplně stejné. Ani jsem to tak nechtěla, aby byly úplně stejné. Takhle je vidět aspoň pěkná a pečlivá e, ruční práce. E, někdo to možná neocení, no asi je mi to jedno, mně se to takhle líbilo. E, kamarádce, které jsem tímto způsobem nechtíky dělala, se to líbilo moc. E, s mými nechtíky je spokojená a to je pro mě důležité. Takže tady vidíte, že už máme červenou barvu vytvrzenou a mezi to vlastně si maluju ty bílé proužky. Samozřejmě vždycky můžete mít po ruce opravný fix anebo štětec, kterým si vlastně ten gel lak opravíte, když se vám nepodaří ho vlastně nalakovat tam, kde byste ho chtěli, když se dostane tam, kde ho nechcete. Vždycky se dá všechno opravit, dokud nevytvrdíte v lampě. Uh, I když se vám to nepovede, vždycky se dá udělat nějaká maskovací kamufláž, kde můžete přes takovýto efekt nalapit vodolepku a nebo dát nějaké jiné zdobení ve formě perliček nebo kaviáru. Uh, takže takovýmto způsobem uh, jsem uh, namalovala uh, lízátkový efekt a na posledním prstíčku, na prostředníčku, jsme se rozhodli nalakovat ten prstík jenom na bílo. A v závěru jsme doprostřed nalepili červený kamínek a utvořili vánoční řetěz z kaviáru stříbrného. Nechtíky jsou velmi jemně a decentně zdobené, Tady vidíte, že zase tam, kde se prostě nedostanu, nebo kde si nejsem jistá si nehet, a nebo to lakování prostě dodělám tady tím detailerem. Snažím se, vidíte, že si posunu tu kužičku a snažím se dostat co nejdál, aby ty nechtíky těm holkám přes ty Vánoce vydržely, protože přes Vánoce bohužel nechtíky nedělám. Věnuju se čistě rodině a věnuju se odpočívání, volnu, relaxací a dávám si dokupy svoje bolavé ruce. Takže tady už vidíte, že jsme nalapili kamínek. Tady ty kamínky mají na Aliexpressu taky za super cenu. Myslím, že jsem je tam nakoupila za necelý dolar. A tady ten kaviárek, takže omlouvám se, není stříbrný, ale je černý. A tady ten kaviárek, jsem z něho velice mile překvapená, že se s ním velmi dobře pracuje. A ten kaviárek je a, zmagnetizovaný, takže ty kuličky krásně drží u sebe. A když dáte jakýkoliv podkladový gel nebo lepidlo, jaké používáte na zdobení, já třeba používám klasický base coat, a, do kterého vlastně tady ty kamínky usadím. A, tak se mi s těma s těma kamínkama celkem dobře pracovalo, jak tím, jak jsou zmagnetizované, tak se krásně dají dát do pěkné rovné řady, dá se s tím velmi dobře pracovat. Je dobré si ty ornamenty dělat po koulskách Já jsem to nevěděla, takže jsem si myslela, že zmáknu udělat takovou tu čárku prostě z, těch, z toho kaviáru najednou ale byl to celkem problém, docela jsme se to u toho s kamarádkou pobavili, protože jakmile jsem narovnala jednu řadu, tak ta řada nahoře se mi zase rozjela a musela jsem upravovat tu řadu nahoře, takže u druhého prstíku už jsme byli chytřejší a udělali si řadu nahoře, vytvrdili a poté jsme dělali řadu dole a, a jak bylo vše pěkně srovnané, tak jsme opět vytvrdili. A ty kuličky jsou takové ošemetné a i když jsou zmagnetizované a máte je v tom, v tom gelu, tak se trošku hýbou. A, takže toliko asi ke kaviáru. No a závěrem modela, že dávám top coat. Top coat mám od firmy Venalisa, jsem s ním hodně spokojená. Mají různé top coat, jak už jsem říkala v předešlém videu. mají Top Coat s kterým jsem hodně spokojená. Je to takový ten tvrdý Top Coat. Tady ten běžný Top coat bych přirovnala Grabber Top Coatu. Je takový pružnější. Pokud se vám stane, že vám někde zateče, stává se mi to, když se snažím právě zabalovat nějaké takové zdobení z těch kamínků a perliček, a pokud vám takhle někde zateče bokem, tak je super v tom, že je pružný, a po pár namočení rukou e, do vody se vám krásně odloupne jako guma. Ale neodloupne se vám z toho nechtu, odloupne se vám jenom jako z kůže. Takže se mi s ním velice dobře pracuje a pokud se mi stane, že by mi e, trošičku někde zatekl, tak opravdu se dá velmi lehce odloupnout. E, což třeba u toho temperat e, topkoutu nejde, ani u matového topkoutu. Ty jsou tvrdé a pokud vám zatečou, tak musíte pilovat. Já vždycky beru brusku s nadstavcem jemným na kůžičku a snažím se, snažím se ten top odbrousit samozřejmě tak, abych si nepoškodila lakování a zdobení nechtu. Samozřejmě jsme jenom lidi a stát se to může. Nestává se mi to moc často, jsem strašně ráda, že se to stává opravdu jenom občas. A to by bylo asi k dnešnímu videu všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše komentáře, za vaše lajky, za vaše odběry a sdílení. A pokud budete chtít sledovat moje videa a budete chtít, aby vám přišlo upozornění, klikněte na zvoneček a zvonečkujte. Mějte se krásně a zatím papa. Pa.